Takže zdravím, kytaráky, budoucí soláky, alebo soláky z menší praxí. Takže v předešlém videu jsem vás nějak chtěl seznámit s tím, jaký aparát, nebo jaký mašinky, anebo jak si se řídí kytaru, jak to udělat, jak používat techniku, volume a tónovou clonu. Je to nutností, protože tím, jak budeme teď pokračovat to, nebo jak bych chtěl pokračovat a ukázat vám techniku pravá, levá, příklep, odtrh. A před předešlým videu se říká, že se budeme právě zabývat, jak budeme zahušťovat obyčejnou durovou stupnici a arpeď, jak budeme zahušťovat tady těma stupnicema, takže to je taková ta nutnost, jo. A jak už jsem předeslal a řekl, doufám, že nejsem na vás moc rychlej, jo. Že možná ty techniky, kterou vám tady předvádím, asi bych měl zpomalit, ale nevím, když tak pod video byl bych rád, kdybych třeba u nějaký ty techniky zůstal díl, ale myslím si, že kytarista, který už trošku má něco odehraný, že to zcela chápe, pokud se kytaře věnuje, jako jsem se věnovával já, že jsem u ní seděl třeba 8 nebo 12 hodin, takže takový ten plný kytarista si myslím, že tu jednu lekci, kterou udělám, tak zvládne taky, jo. Takže se do toho nějak pustíme, já si synchronizuju kytaru. No, vidíte, že já jenom natrhnu to volume. A to takhle prostě, už jsem to vysvětlil v minulém videu. Takže teď, jak se na to podíváme. Takže v tom předminulém videu jsem vám říkal, že teď tuhle tu stupnici, kterou vám ukážu, je to vlastně genderová stupnice, kterou já zahušťuju ještě dvěma bluzovými stupnicemi. Jo. To je C bluzová. A D bluzová. Všimněte si, že teď se podíváme na tu G bluzovou. Pak tam jde klasicky v G duru. Téčko. Takže tady máme 1, 2, 3, 4 tóny. Jo. Vlastně z Gčka dáme o jeden celý tón a pak hrajeme 1, 2, 3, 4 půl tóny. Jo. Tady máme bluetón. Ten patří do minorovýho akordu. To znamená do gmy. Jo. Tam tadyhle i tu minorovou bluesovou stupnici můžeme zahrát taky, protože my na C7 používáme tadyhle ten bluto, jo. Takže my tady de facto už máme takže mimo gisu my do té kvinty hrajeme všechny tóny. Teď vezmeme tu C, nehrajeme tady, takže zase, když bude C bluesová, jeden tón, posuneme zase na Dčko, vidíte, že C blues má na Dčko, no, je to C. Takže tady zase máme jo, takže my tam de facto hrajeme pomalu chromatiku, ale jak se v tom vyznat?
Že jo. Říkám to, protože často se to hraje tady tím způsobem. Já když řeknu, že hraju G bluesovou, tak automaticky tam hraju ten půlton z tý C bluesovýho. Ale takhle se to vesměs praktikuje, že se kloubí tady minimálně dvě ty bluesový. To znamená, když hraju z Gčka, mám tam G-durovou stupnici, a tak používám minimálně ty dvě stupnice, a to je C, vždycky ta kvarta pod tím, jo? Gčko a C, jo? Sedí to v tom G majoru, jo? Jsem řekl před minulým videu, že můžeme zahrát vlastně plnou chromatiku, všechno to, co máme pod prst, jak jsem to zahrál, tady i to GIS, jo? Takhle jsem tam teď vyhrál tu bluesovou. Tady jsem vám chtěl třeba ukázat, jak se alternujou, protože někdo nechápe, co je alternace akordů nebo stupnic. A to je, když je v G-durový stupnici zahraju A7, když se tam nevyskytuje, je tam A-mi, má A minor, jo. To je taková klasika, kdy tamto A7 jak si nepatří, je přebraný z jiný stupnice, tomu se říká ta alternace, jo, to znamená, že přecházíme nebo mísíme stupnice. A tadyhle zahrál jsem G major, A7 dur, jo, durová proto, nebo majorová. Máme to cis a pak hraju Gčko, jo. G5, jo, když tu teda, aby mi zase někdo je napad, že tady hraju ještě přiznávku toho Gčka. Protože máme společný G s A7. To snížím. Já to Gčko držím pořád, jo? Akorát tam měním. Jo? Takže tadyhle vám chci ukázat, hraju terci Gčka, kvintu a oktávu Gčka, jo? Má Gčko tón. Hraju A7, jo? Jo, takže hraju Gčko. Takže hraju pravou, levou a vyhrávám tam vlastně solíčko s příklepem. Jo, takže ještě jednou háčko, Dčko, Gčko. Hrajeme Gčko a Háčko, jo?
jsme tam zahráli tady ty akordy. Tady ale jsem vám chtěl ukázat na tom, proto jsem vám tady vysvětloval ty bluesový. No, to je ta G-bluesová, G-durová zahuštěná teda bluesovým tónem. Máme tam potom C major, bluesovou a velkou, a D major taky velkou, jo? Bluesovou. Takže tady úplně jednoduchý. Tady máme ty bluesový tóny, jo? S a B, jo? Máme tu bluesovou. Samý máme tady. A když to chceme třeba hrát rychle, jo, takže takhle jednoduše se to dá vyhrávat. Já tohle to hodně často využívám v improvizacích. Takže tady máme G-čkovou, bluesovou, jo. Tady ty tři